Milé dámy, máme tu měsíc květen a s ním opět zvýhodněnou nabídku akčních produktů firmy Annie Nails. Mezi nejzajímavější produkty tohoto měsíce patří LED lampa oblouk a vybrané UV gely. LED lampa oblouk je 9W, má 3 LED diody a je s možností časového spínače na 10 sekund, 30 sekund a nebo 60 sekund. Je velmi lehoučká, tím pádem i přenosná a můžeme ji využít k vytvrzování speciálních LED gelů, barevných LED gelů, roklaků a nebo gellaků. Velkou výhodou LED lampy je to, že její životnost je neomezená a nemusíte již do ní nikdy dokupovat žádné zářivky. Časový spínač nám ukazuje jednotlivé možnosti. 10 sekund, 30 sekund a nebo 60 sekund. My si vybereme jednu z možností. Například 60 sekund. 3 diody svítí. Po 60 sekundách lampa sama zhasne. UV gel podkladový průhledný. Je to průhledný řídký gel, který využijeme jako podkladovou fázi k třífázovému gelovému systému. Aplikujeme ho na zmatněný povrch nehtu ve velmi tenoučké vrstvě a vytvrdíme v UV lampě. Po jeho vytvrzení nestíráme výpotek a aplikujeme jakýkoliv modelovací gel z naší nabídky. UV gel podkladový růžový. Jedná se o podkladový gel světle růžové barvy, který je na nehtu zcela průhledný. Nanáší se na přírodní nehet a nebo na nehtové typy ve velmi tenké vrstvě. Můžeme s ním ale také zpevňovat přírodní nehty. Je to gel, který je určený do třífázového gelového systému. Po jeho vytvrzení nemusíte stírat výpotek. Poté nanášíme ihned gel modelovací, jakýkoliv z naší nabídky. UV gel modelovací růžový. Jedná se o gel střední hustoty, který má zářivě růžovou barvu, ale na nehtu je potom zcela průhledný, čirý. Tento gel nanášíme na jakýkoliv podkladový UV gel s tím, že je samonivelizační, tedy se krásně vyrovnává, proto s ním pak není taková práce, co se týká pilování. Gel můžeme nanášet i ve více vrstvách a krásně s ním vytvořit C oblouk. Je vhodný i pro prodlužování nehtů na nehtové šablonky. UV gel vždy lesklý. Jedná se o čirý gel, kterým ukončujeme nehtovou modeláž. Vysoce lesklý, snadno se nanáší, čím déle ho ponecháte v UV lampě, tím vyšší bude jeho lesk. Jedná se o náš nejprodávanější UV gel. UV gel modelovací French jemně růžový. Tento modelovací gel slouží jako druhá fáze střífázového gelového systému. Je samonivelizační, střední hustoty a proto nestéká ke kůžičce. Má světle mléčnou růžovou barvu, proto zakryje i drobné nedostatky nehtové ploténky. Je výborný na francouzskou modeláž. UV gel jednofázový broskvový. Tento gel má krásnou broskvovou barvu, která částečně redukuje případné nerovnosti nehtové ploténky. Je střední hustoty, samonivelizační a jednoduše aplikovatelný. Je vhodný na nehtové typy i na šablony. Pro dokonalou francouzskou manikúru doporučujeme bílý francouzský UV gel nanášet až na vrstvu broskvového gelu. Zdobící pero. Začněte tvořit právě teď. Jednoduchá aplikace pomocí rychle schnoucího pera, se kterým vytvoříte unikátní zdobení na vašich nehtech ve vícero barvách. Jemná špička vytváří precizní linii.
Zdobící pero odstraníte navlhčenou buničinou bez poškození laku na nehtu. Je založené na vodní bázi, která je ekologicky neškodná. Zdobící nálepky umožňují jednoduché a rychlé zdobení nehtů. Můžete je použít jak do gelové modeláže, tak také na obyčejný lak. Zkušební prst je vhodný pro začátečnice, které si díky němu mohou zkoušet aplikaci gelové modeláže a nebo jakékoliv zdobení. Použití je jednoduché. Vezmeme zkušební prst a zasuneme do něj nehtový tip. Olejčky Any Nails v různých vůních použijeme na závěr manikúry nebo nehtové modeláže. Kůžička kolem nehtu je díky němu vyživená a hydratovaná.